Ahoj, čas rychle letí. Jsme přesně v polovině pravidelného cyklu studia Gigathlon. Je tu pátý díl a dnes jsme si pro vás připravili následující. V dnešním díle si prosvištíme základy na inlinech. Do studia dorazil Ironman Ondra Teplý. Exkluzivně si popovídáme s rozhodčí Mezinárodní cyklistické unie Simonou Davídkovou. A nebude chybět super divácké video a soutěž. Lipno se blíží, tak jdeme na to. V předchozích studií Gigathlon už dobře víte, že tento závod má tři kategorie, z nich jednou je single man. A právě v této kategorii se postaví na start Ondra Teplý. Ondro, ahoj. Ahoj. Tak tahle kategorie je opravdu pro vytrvalce a pro hrdiny. Ty jsi rozhodně jedním z nich. Jaká je vůbec tvoje sportovní kariéra? Moje takový celoživotní záležitostí byla házená, kterou jsem před časem přestal hrát a přešel jsem na triatlon. Respektive, nebo přesněji jeho dlouhou verzi, protože už nejste nejmladší. Ta vytrvala se dá pěstovat delší dobu. A známou u nás pod názvem Železňák ve světě Ironman. Čemu se tedy teď aktuálně věnuješ? Pracuji na plný úvazek ve stavebnictví. A bokem to směřuju právě do toho triatlonu. Před rokem jsem náhodně narazil na 0. zkušební ročník gigatlonu, který se jel v Jablonci. A svým složením základní tři sporty, plavání, koloběh, doplněné o stále populárnější inliny, mě ta akce natchnula a proto jsem se rozhodnul letos jít do ní znovu. Zvládneš tedy všech pět disciplín, jednou z nich je silniční cyklistika. Pojďme se teď podívat na práci rozhodčí z UCI Simony Davídkové. Já jsem mezinárodní rozhodčí organizace UCI, což je mezinárodní organizace cyklistiky, sídlící v Eglu ve Švýcarsku, která má vlastně jako členy jednotlivé národní federace. Já jsem národní rozhodčí Českého svazu cyklistiky, tím pádem propojuji jak české, tak zahraniční závody. Na české závody jsem delegovaná ze strany svazu českého, na závody zahraniční ze strany UCI. Já bych nejdřív upravila tu profesionalitu, protože rozhodčí v cyklistice nejsou profesionálové, ale amatéři a vlastně svou práci vykonají víceméně dobrovolně. Tuhle historku už slyšelo tisíc lidí kolem mě. Když mi bylo nějakých 17-18 let a byla jsem prakticky na každých závodech, znám každý pangate v této republice, jak se tak říká, tak rozhodčí mě požádali, jestli bych jim nepomohla. Tak jsem samozřejmě začínala u toho zvonu, cinkala jsem do posledního kola, otáčela jsem ukazatel okruhu, až jsem vlastně u toho zůstala. Přes práci Radiotour jsem se dopracovala až práci komisaře a vlastně následně po nějakých 15 letech jsem udělala zkoušky na UCI, takže v tuto chvíli jsem mezinárodní rozhodčí pro silniční cyklistiku. Každý rok přicházejí nějaké změny, novinky, rozhodčí, který se v tomto oboru nevzdělává, tak jako by nebyl. Je potřeba se vzdělávat i v rámci jazyků. V cyklistice to znamená angličtinu a francouzštinu, takže je to prostě celoživotní boj. Hlavní náplň rozhodčího je sportovní řízení závodu. To je taková jednoduchá, krátká věta. Co si pod tím představit, je to, co už jsme říkali před chvílí, to vzdělávání se, pracovat sám na sobě, dělat tu přípravu přímo k tomu závodu, být ve spojení s organizátory, prakticky ten závod společnými silami předpřipravit tak, aby opravdu všechno dobře dopadlo, přijet na ten závod, seznámit se se sborem, rozdat úkoly, na meetingu s trenéry nebo se šéfy týmu předat veškeré informace o tom závodu, vystavit startovní listiny a tak dále. Potom vlastně na startu toho závodu kontrolovat kola, kontrolovat závodníky, zkontrolovat konvoj doprovodných vozidel,
Pak už začíná ta sportovní kontrola na té trati, sledovat, jak se ten závod vyvíjí, správně posuzovat určité situace. No a na konci samozřejmě zkontrolovat výsledky a předat informace organizátorovi, jak to dopadlo. Účastníkům gigatlonu bych vzkázala samozřejmě hodně štěstí, hodně radosti z toho si to zkusit, hlavně to třeba i dokončit a pokud to nedokončí, tak si říct, jo, zkusil jsem to, ale prostě hlavně být aktivní, nebát se toho a žít. Na gigatlon se přihlásilo do kategorie singleman už několik desítek sportovců. Ty určitě, Ondro, z pohledu člověka, který zvládl 20 Ironmanů, můžeš kvalifikovaně říci, jak se nejlépe na gigatlon připravit? Z mýho pohledu jednotlivců je to dost složitá záležitost. Nedá se na to natrénovat za týden, za 14 dní. Je to otázka řady let, kdy člověk do toho, do sebe musí tu vytrvalost dostat, aby se celou akcí neprotrápil, aby hlavně z toho měl dobrý pocit cíle. Když závodníci připravení jsou, jsou to opravdu zdatní vytrvalci, jak nejlépe se připravit na samotný den závodu, tedy jak na oba dva dny, na sobotu i na neděli? Považuji za velkou chybu vzpomenout si, že jedu závod a začít trénovat. Už by měl následovat hodně regenerace, odpočinku, a aby člověk opravdu dostal chuť a sílu na tu samotnou akci. Je třeba mít sebou nějakého asistenta na jednotlivé zastávky mezi disciplínami? Určitě. V pravidlech pro singlisty je povinnost mít doprovod, který je nezbytnou součástí, postará se o vybavení, podá si nějaké občerstvení a je hodně důležitou součástí. A když si na gigatlon netroufne jednotlivec jako v kategorii singleman ten první rok, co bys mu doporučil? Tak účastníci, kteří o tomto přemýšlí a bojí se ty obrovské vzdálenosti, tak mají možnost se přihlásit do pětičlenného nebo dvoučlenného týmu, kde si jednotlivé disciplíny jednoduše mezi sebe rozdělí a mají mezi nimi dostatek času na odpočinek a bez problémů by měli akci zvládnout. Ondro, zajímá mě, jak jsi na tom ty jako triatlonista s inline bruslemi? No, abych se přiznal, tak na nich nejezdím, protože kolem triatlonu je to hodně, není čas na ně, takže budu se muset na ně připravit, abych je kvalitně zajel. Určitě nejen tobě pomůže následující reportáž, kdy se podíváme na správnou techniku na inline bruslích od Petra Lochmana. Jak teda na brusle? První věcí, co by se mělo udělat, měli byste správně stát. A proč? Protože musíte jít dopředu a nesmíte spadnout. K tomu vám pomůže to správné technické postavení. Nejprve začínáme klasickou technikou, základní technikou postoje. To znamená, jdeme do klasického bruslařského podřepu a teď sledujte. Držíte si rovinu, špička boty, koleno, rameno. Tlačíte se lehce tlakem na patu a zadek se snažíte dostat dozadu. Další věc, snažte se dostat do postavení, kdy koleno nebo úhel v koleni se dostanete se stehnem na rovnoběžnou míru s podložkou. To znamená, měli byste stát tak, že vlastně stehno a země bude ve stejné pozici, ve stejné míře. Ruce jsou na zádech a pohyb nohou, teď se otočím, abyste to viděli, pohyb nohou je do strany a do strany. Nikoliv dopředu, ale do strany. Ano, vždy se hýbeme do strany. Až uvidíte na bruslích, jak budu stát, tak pochopíte, proč vás tlačím do strany, protože pohyb nohy je s lehkým vyklonením na vnější hranu. Uvidíme na bruslích. Bezva, takže jsme se naučili jet rovně a teď do zatáčky. Zatáčka se zatáčí a proto se budeme učit zatáčet. Zatáčka sama o sobě můžete projet vlastně dvěma způsoby. Buď to budete stát s nohama rovnoběžně vedle sebe a jenom náklonem těla, tak jak vidíte, se vlastně do zatáčky natlačíte a jenom zatočením projedete, buď to na jednu stranu, anebo na druhou stranu.
nebo můžete aktivně do zatáčky překládat. To znamená, urychlíte si stopu, urychlíte výjezd ze zatáčky, získáte velkou rychlost na výjezdu. Překládání se cvičí taky na čáře. Zase máme základní postavení, špička, boty, koleno, rameno v jedné rovině. Naklopíme se a překládáme. Tímto způsobem cvičíme to překládání, ať už na jednu stranu, anebo na druhou stranu. Jak jste si všimli, převlíknul jsem se, dal jsem si brusle. A teď nás čeká všechno to, co jsme si ukazovali. Tak to vyzkoušíme na bruslích. Zatáčka jenom projetím. Dvejte na postavení, aby vám nohy šly správně, pokrčit tělo. Teď si myslím, že bychom se měli podívat na roviny, protože rovin tam bude podstatně víc. Takže popojedeme. Jeli co nejrychleji, tak rozhodující je délka kroku. Nezapomínejte, že musíte jet pravidelně. A klidně si počítejte. Jedna noha, druhá noha. Jedna noha, druhá noha. Příprava je samozřejmě podstatně rozsáhlejší. Ono to není jenom tak, to půl roku to trvá, než se pořádně člověk připraví, ale tady s tímto základem brusle aspoň přežijete. V kalendáři sportovních akcí Ondry Teplého rozhodně v září nebude chybět gigatlon. Ondro, je to vrchol tvé sezóny nebo co jiného ještě chystáš? Letos to bude opravdu mým vrcholem, gigatlon. A jinak z dlouhodobého hlediska se připravuju na zdolání přeplavání kanálu La Manche. Ty výzvy máš opravdu hodně rád. Já když se dívám na tvé tričko, tak vidím, že jsi tedy zvládl Ironmana na Havaji. Tak La Manche je tedy další tvůj veliký cíl. Tohle triko jsem dostal za loňské úspěšné absolvování havajského závodu a potom jsem si před sebe dal další výzvu, kterou je právě La Manche. Za kolik hodin chceš zvládnout přeplavání? To je hodně těžká otázka, ale z mojí výkonností by to mohlo být někde kolem 12-13 hodin. Připravuješ se aktivně? Navyšuju plavecký objem a začínám se seznamovat se studenou vodou. Z toho mám asi největší respekt. Naši diváci se také připravují, tedy na gigatlon. Pojď se podívat, jak jejich přípravy vypadají. Video nepotřebuje snad ani komentář. Snad jen, pokud i váš tým chce vyhrát startovné Team of Five v hodnotě 15 000, natočte video, jak se s celým týmem připravujete na gigatlon a video zašlete na nahraj.sport5.cz. Přesná pravidla soutěže naleznete na www.gigatlon.com.
Ondro, děkujeme za tvou návštěvu. Držím palce v září na gigatlonu a také v tvé další výzvě, ať tedy překonáš La Manche. Já díky za pozvání a závod všem doporučuji, ať se hlavně užijou. Uvidíme se první víkend v září na Lipně. A my ještě připojíme diváckou soutěž. V minulém dílu nás zajímalo, jaké je celkové převýšení všech pěti disciplín v sobotním závodě. Správná odpověď zní 3322 výškových metrů. Výherce vidíte na obrazovce. Gratulujeme. Dnes nás zajímá, dokdy lze využít zvýhodněné startovné na Gigathlon 2016 na Lipně. Pokud i vy chcete vyhrát super ceny, zasílejte vaše odpovědi nejpozději do 22. června na adresu soutěž@gigathlon.cz. Přesná pravidla naleznete na www.gigathlon.com. Více se toho do dnešního dílu nevejde. Už teď vás ale zvu k sledování dalšího studia Gigathlon, kde vás pozveme přímo do dějiště Gigathlonu, který se konal ve Švýcarsku. Na viděnou.